Milan Žemlička je manažerem prodeje a hlavně velkým odborníkem na motůčko. Já myslím, že motůčko už leckdo zná za těch několik let, kdy jste na českém trhu. Ano, určitě. Jsme na trhu asi 6 let, máme 7 000 prodaných kusů a spokojených zákazníků a rozšiřujeme to, ty modely a to příslušenství dál a dál. Já když jsem poprvé tady na výstavě Země živitelka viděl elektrické kolečko, tak jsem z toho byl nadšen, protože jsem si říkal, to úžasně pomáhá v práci. A dneska už to není jenom to elektrické kolečko klasické, ale co ještě? Jak jsem zmínil, máme určité rozšíření v řadě klasického motůčka, a to zejména pro stavaře, zemědělce, farmáře, dneska už i včelaře a chceme jít do dalších oborů. Takže kdybychom se podívali na takovéto multifunkční motůčko, které má nejrůznější příslušenství, které je pro zemědělce, pro kutily, pro chataře, chloupáře, opravdu pro každého. Tak my jsme dopředu přidělali univerzální držák příslušenství a na ten držák se nechá namontovat, řekněme, rozsáhlé příslušenství, které pomůže v každém oboru. Může to být pluh na sníh, může to být radlička na orání brambor, může to být lopata, která se dá na Herkulesa, to jsou takové vidle, kterým zvedáte těžká břemena a další. To znamená, že já opravdu s tím motučkem můžu orat? Určitě ano. Je to na videu, když by někdo chtěl na našich stránkách www.motučko.cz a tam jsou krásné obrázky a videa, jak lze krásně orat. Další věc, která mě osobně velmi nadchla, protože to je ideální přepravník v podstatě kamkoliv, je motučko, které může sloužit pro přepravování nákladů. Tak to je nová plošinka, jestli máte na mysli, tady jak vidíme vzadu. A to jsme vymysleli z toho důvodu, že jsme zkoušeli nový model tak, aby jsme snížili těžiště. Tak jak známe my klasická kolečka, dneska teda motůčko a motorová kolečka, tak všichni zachovávají ten klasický standard té výše toho těžiště a my jsme si řekli, že když to snížíme a rozšíříme, že se budou moct přepravovat různá břemena, ať už v halách nebo prostě po sadech v této době sadaři, že jo, dej se na to dát dvě bedinky vedle sebe a 3-4 nahoru a další využití. Tak já myslím, že tohle by možná byla velmi ekonomická přeprava politiků třeba na přehlídkách. To je naprosto univerzální, Milane. Co tomu říkáte? Já jsem z toho nadšen. Takže kde všude se to dá použít, tenhle přepravník? Jak je na mě vidět, uveze to poměrně dost kilo. Tak je to na převážení břemen z bodu A do bodu B a je to do výrobních hal, na normální pozemky, k domu, na sady, pro sadaře, pro technické služby, všude, kde potřebují převážet nějaké věci. Mlane, mně se líbí, že u vás o nápady a odvahu není nouze. Vy jste šli dokonce ještě dál a vy jste vyrobili takový obojživelník. Tak je to pásák, je to v první řadě vývojová záležitost, tam bychom chtěli vyzkoušet, jaké vůbec máme další a další možnosti, protože nás oslovila spousta lidí z hor, kteří by chtěli v zimě v nadmořské výšce, řekněme okolo Sněžky klidně, tam taky jsme. A pak další věc, že jsme viděli v létě pohybující se pásová vozidla na plážích a když jsme byli s prvním pásákem na výstavě v Brně, tak nás oslovili Turci, že by toho chtěli kontejner, tak my se snažíme vyhovět. Tak to je vlastně další výhoda elektromotoru, že mu nevadí jakákoliv nadmořská výška, na rozdíl od spalovacích motorů. Ano, je to tak, ale hlavně my se zabýváme ekologickým provozem a provozem takovým, který nenese žádné další náklady. A navíc je ekonomicky naprosto výhodný. Kde se s vašimi výrobky můžeme potkat? Takže s našimi výrobky se můžete potkat, jak my říkáme, úplně všude. Je to u každého domu, je to na zahradě, je to v lese, je to na farmě, jak jsem zmínil, včelaři, kteří vozí dneska rámky s medem od včelínu, od úlu, protože tam jsou nepřístupná místa. Jsme v zoologických zahradách, nevím, jestli jsem zmínil stavebnictví a dále. Takže v podstatě motučko potřebuje každý, jenom o tom možná ještě neví. Je to přesně tak. Kde můžeme získat informace? Takže informace zjistíte určitě na stránkách www.motučko.cz. Potom bych vás všechny pozval na náš Facebook, který je docela
dynamický a musím říct, že dáváme čerstvé informace. A pak samozřejmě, když by někdo chtěl, může se podívat k nám do fabriky, jsme český výrobce, Motučko je náš vynález, je to zapatentované a když přijede do Jablonného nad Orlicí, bude se mu kdykoliv, kterékoliv denní době i noční někdo věnovat. Milane, tak já vám děkuji za rozhovor a také vám děkuji jménem všech těch, kterým jste ulehčili a ulehčíte práce a přeju vám hodně dobrých nápadů. Děkujeme a chtěl bych touto cestou pozdravit všech 7250, asi tak, které teďka máme spokojených zákazníků. Díky.